Vyrazili jsme s Vojtou na 3 dny na Labe. Jsme zabydlený. Chytáme na osvědčené značky. Tatra Kravík. Tak jsem chytil v noci, Vojto. Krvavej banány. Máme rybař Láďa Fiška. Mám tady takovou vychytávku. Aby se nám lépe kadilo. Plus držák na to leta. Jaké Láďa? No, dobrý. Já to vyřekl. Čumí oba. Sapa. Ty marshmallows. Lepšová želatina. Ty mi háže ryby, ty. První jsme chytli kapříka, 6 kg na nohu, skránek 13-20 kg, krásné. Co jsi dělal? Byl jsi s nohy? Už se to nedalo vydržet. Smrad jak svině. Kachna s mladýma. Ty píčo. Jak by řekl nejznámější český rybář, kdo chce chytat velké ryby, tak bez nadsázky musí trpět. Sledujte, na čem tady sedí. Na kus kládě. Snažím se chytnout labského velikána zvaný Godzilla. Jsem tu poslední den výpravy. Tak uvidíme. Zatím jsem tu týden bez záběru. Uprostřed ničeho. Samozřejmě jsem spadl vody, ty kloužek, prase to dřevo. Kachna tady sedí na vejcích. To jsem ještě nikdy neviděl, je to bomba, vůbec se nebojí, hlídá si to. Neboj. Mazec jak svině, ty vole, tady. Takhle tady chodím po kládách. Tohle by ani Wagner nedal, ty vole. Zdravím tě, Jakube, čest. Samozřejmě po pár týdnech na rybách už je každému smutno. I nejznámějším kapražům a rybářům. Všichni jsme stejní. Celou dobu nic a pak double, ty vole. Taky velkýho. Ty hajzla. Kill. Večer. Vytáhli jsme francouzského. Čekáme na půlnoci, to stále obleka. V 11:30 vytáhli jsme, tam vytáhli Vojta vytáhli 12 kilovku. Super dlouhý lisec, dali se špít. Tak už spokojně jdeme spát, ještě počkej.
Přesně, tohle sperma jsem měl. 6. Jedeme z rybiček. Unavený, smradlavý, špinavý, ale spokojený.